Já jsem teď velmi rád, že můžu uvítat v rádiu Xaver paní Marii Formáčkovou. Ahoj Marie. Já jsem taky ráda, že jsi mě pozval, takže hezký večer všem. Tak Marie Formáčková je spisovatelka, moderátorka, vypravěčka, výborná novinářka, já to všechno vím. Seniorka. <laughs> seniorka. No, k tomu seniorka. Já, milá Marie, vím, že si před pár dny ještě by se dalo říct, před pár hodinami, při troše fantazie, oslavila významné životní jubileum. Mílíš se, za týden oslavím? Za týden oslavím, ano, Takže ano. za pár hodin. Ano, za pár hodin, ano. Já jsem myslel, že minulý čtvrtek to měla. Ne, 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 já to budu mít 20. My jsme tak blízko sebe? Ano, my jsme blízko sebe. Jo. Ano. Opětnu? No ano několik málo let. Já to o, o, tobě vím, protože jsem se podílela na tvé biografii, když to ty si o mě žádnou biografii nepsal, proto to nevíš. Promiň, budeš mít za pár dnů, ale vidíš, že jsem informovaný. Ano, Já ano. bych ti chtěl popřát hodně zdraví štěstí a abys měla hodně té umělecké invence a těchto věcí. No a jestli nás poslouchá pan kolega vedle, taky možná usnul, jo. Tak nám co nevidět přinese drobnost Marie pro tebe. Takže abys věděla, jak si tě vážím, tak tady máš. Samozřejmě manérky a kytici Ježíš, děkuji. Buď hodně ale zdravá. ta je opravdu skutečná. Já jsem no si že se předstírá většinou. <laughs> ne tak u nás se nepředstírá. Páni, to že, je krásná kytka, rudé růže. Rudé obrovské. růže, a ještě tam takový nějaký jiný rudý a to něco. No, to nevím, no, jak se jmenuje. No, to já taky nevím, ale moc se mi to líbilo. Poprosím tě, Lukáš, jestli bys nám sem dal vázu, abychom to tady měli pak kvůli fotce, že Takže všechno nejlepší. Já Děkuji. jsem žil, že už to máš za sebou. To myslím to jubileum. No, ale i to budu mít brzy za sebou. <laughs> <laughs> ale ty jsi plná humoru a všeho. Marie, pojďme říct hned na úvod, ten hlavní důvod, proč jsem tě dnes pozval, je druhý díl knihy, kterou ty si. Sepsala, Tady je napsáno Marie Formáčková a Kolektiv. Ano. Zločiny bez zbraní. Možná bychom se hezky opíchli, kdybychom to vzali od toho prvního dílu, od toho červeného. Ostatně, někdo z našich posluchačů, kdo se dnes k nám dovolá, tak ten druhý díl dostane od nás zdarma poštou. Ale teď té. Proč tedy zločiny bez zbraní? O čem to celé je? No, je to vlastně o zločinech které jsou páchány dnes a denně naší justicí. Je to prostě, jsou to příběhy lidí, kteří byli nespravedlivě odsouzení. Mm -hmm. Takže si odpíkali trest, někteří byli i zavřeni, někteří, někteří teda jenom se dlouho soudili a dlouho strádali a pak byli teda státem odškodněni. A to je, jako člověk si řekne, ty se mají, dostanou peníze nebo dostanou omluvný dopis od ministerstva spravedlnosti, ale nikdo nevidí ty, to zákulisí, ty zničený životy, tu psychiku, která jako je narušená, ty lidi už do konce života ani nejsou šťastní, oni mi to i říkají, že prostě jsou úplně vykolejený, že už nemají z ničeho ani radost, někteří nemůžou ani sehnat zaměstnání, protože to je cej, že byl někdo jako odsouzený. Už je to prostě skvrna na charakteru, takže to si každý hned dneska vygooglí. Takže to jsou opravdu zničené osudy zbytečně zničené osudy, jenom proto, že někdo špatně soudí, nepřečte si, nepřečte si, podklady nebo má nějakou osobní averzi, že všude jsou jenom lidé, i souci jsou jenom lidé, nebo taky i se stává, že se nějaký ten soudce i opije, takže třeba soudí pod vlivem, takže oh. vlastně to ani nevnímá. Takové případy jsou tam tež, nebo někdo má psychické problémy, předávkuje se práškama, to je případ taky jedné soudkyně, co jsem psala v tom prvním díle. Takže jako je to tam ta lidská nedbalost, která způsobuje ty tragédie v těch rodinách. To nejsou jenom ti lidé, kterých se to týká, ale to jsou celý rodiny. A já si myslím, že to je výborný nápad s tím Přišli, přišla skupina právníků, Aha. kteří se zabývají právě těmito případy. A já jsem byla hrozně ráda, když mě vlastně oslovili, protože tohle já považuji skutečně za nejstrašnější. Všichni děláme zmetky, když pracujeme. Já jako novinářka jsem taky napsala spoustu špatných článků, ale jsou určitý profese, kde prostě by ty lidi měly být strašně pozorní. To je nejenom lékaři, že jo, taky když někdo, taky se stává, že operujou špatný voko a pak ten člověk třeba nevidí vůbec, to se stalo nedávno, nebo uříznou špatnou nohu, to se taky už stalo. To jsou hrozné věci. To jsou hrozné věci. V určitých profesích se to nedá omluvit, tyhle ty zmetky. Hmm. A v justici je to to tež. No a já teď tady držím takto v ruce oba dva ty díly. Zločiny bez zbraní jedničku a zločiny bez zbraní dvojku, která teď v těchto dnech vychází. A je potřeba říci, nebo možná reagovat na to, co jsi řekla. Kolik je tam, kdybys to tak měla, bajočko, rozdělit toho šlendriánu a toho úmyslu? Víš, co mám teď na mysli? Ano, já si myslím, že v té první převažuje úmysl tam jako opravdu tam skutečně i v řadách policie nebo v, mezi těmi elitními vyšetřovateli byli lidé, kteří prostě si, jak se říká, honili vlastní ego, mm -hmm. kteří prostě pro kariéru se chtěli zviditelnit. Proto opravdu dělali i neskut. Tam jsou i vymyšlené příběhy, všelijaké ty kauzy, které vůbec ani nemají reální počkej, základ. Počkej, vymyšlené příběhy ve smyslu No, tam, ne, že si vymyslela příběh. Tam znáš tu známou kauzu, kdy prostě byli obvinění vyšetřovatelé, že byli napojení na organizovaný zločin a podobně. Hmm. A pak se nakonec ukázalo, že to není pravda. Takže jako to opravdu, to opravdu byly i věci, jako když si ty lidi prostě dělali kariéru vlastně na něčem, co ani nebylo zveličovali, aby sami ukázali, jak jsou obrovský. A myslím, že v tom dalším díle už tohle tak není, ono se se to i trošku jako změnilo. I Určitý ten útvar už neexistuje, který existoval, teď myslím Roberta Šlachtu a, mm -hmm. a jeho úřad. A dneska už je to trošičku v tomhle směru, já bych řekla, že tohle se zlepšilo. Já bych řekla dokonce po té první knížce, že i ty, ty soudci se trošku jako snaží, ale ne všude. Ne všude, jako opravdu někteří ty soudci, možná je to i nedostatkem zkušeností, možná je to i tou dobou, která je strašně rychlá. Oni tam je i, třeba právě v tom druhém díle, tam jsou případy, kdy je jasný, že si to ten soudce ani nepřečet. Jako vůbec si to nepřeče, tam prostě... Jako... A toto je taky možné. Ano, toto je možný, on si přečte jenom nějaký ten výtah. Oni některé, některé ty spisy mají tisíce stran, takže jako opravdu tomu by se muselo věnovat hrozně pozornosti. Ale zase na druhou stranu, protože jsem samozřejmě se k těm dokumentům dostala, tak ono to má třeba tisíc stran, ale strašně věcí se tam opakuje, protože to jsou ty různé odvolání a a znovu no, nová posouzení. Takže vlastně ten výsledek zase zdaleka není tak strašný. Je to jako třeba 100 stran, který by měl ten člověk nastudovat. Ale nenastuduje. Prostě má jiný starosti, má jiný zájmy a nenastuduje. Takže opravdu jako, to jsou skutečně, tam je třeba případ, který má svědky, který prostě je jasný a soudce řekl, že se nestal. Že se nestal prostě. I když tam jako plno lidí mluvilo, že to vidělo a tak, ale oni se točí na základě nějakých jako maličkostí, jakože jedno bylo rekonstrukce, jedno bylo skutečný čin, tam došlo k nějakému časovému posunu. No tak se věc nestala. No. A co ten člověk má dělat? Který byl okradený, znemožněný, zneuctěný, ale soudce řekl, že se to nestalo. Maruško, ta První knížka Zločiny bez zbraní, neboli ta jednička, ta červená, jak já říkám, protože ta má červený obal a ano. dvojka má e, žlutý obal, tak ona vzbudila ta kniha poměrně pozornost všude možně. Jsem pozoroval, jak z toho řada lidí, než to vyšlo, byly e, vyděšení, dokonce e, kdo si prohlašoval, že to je na jeho likvidaci a tak. V těch příběhů je tam několik, já jsem to četl všechno. Existuje k tomu i na YouTube, myslím, že stránka, kde jsou rozhovory s těmi aktéry, zločiny bez zbraní, ale řekni mi, co je takové, když jsme u té jedničky, co je taková vlajková loď, něco, co se tě, řekněme, nejvíc dotklo třeba? Myslíš jako který osud? Mm -hmm. Oni se mě svým způsobem dotkli všechny, protože opravdu ty životy jsou zničené, ale mě osobně nešel do hlavy případ Aleny Vytázkové a ředitelky toho odboru Schneiderové, které byly odsouzeny za něco, co se stalo ještě než... Ony byly v tom úřadě, třeba ta Schneiderová, než vůbec byla v té funkci, tak došlo k onomu činu, za který ona pak byla ve vězení, jako křehká žena drobná, kterou odvedli e, v řetězech. Jak já jsem učila ve vězení, takže vím, jak ten medvěd vypadá, takže oni ji odvedli v tom medvědu. To znamená, že měla nejenom ruce svázané, ale i nohy. To jsou takový ty řetězy, jako co ti všechny končitiny omezejí. Takovou jako opravdu 50 kilovou dívku oni takovýmhle způsobem znectějí, jak ona pak má žít. Mm -hmm. jako co, co jako, a mladou a opravdu několik měsíců byla zavřena, byla ve vězení. A to taky není, jako já vím, že u nás je takový rozšířený názor, že vězení je něco jako hotel, jo. ale to bych chtěla teda takový hotel, to bych chtěla vidět, jak by to někteří lidé zvládali, protože to, to je člověk na celé zavřený s několika dalšími lidmi, s nimiž sdílí všechno, to nejintimnější, protože součástí té celé je záchod, ale to není uzavřená místnost, to tam je prostě u těch postelí, tam je záchod. Jo. Takže tam sdílí ten člověk všechno, ale hlavně musí žít s někým, koho si nevybral, koho mu do života někdo prostě jenom přidal. A víc takovými lidmi, to je strašně těžký a opravdu jako zachovat si zdravou mysl, to je úplně to nejtěžší. A teď taková křehká osoba, inteligentní dívka, která strávila 8 měsíců takhle ve vězení, samozřejmě, že jí to úplně zlomilo. To je strašný, mhm. to je, to jsou hrozné věci a to si nikdo nedovede představit, co to s tím člověkem udělá. V té jedničce byl i případ pana Nečase a paní Nečasové. Je? Ano. A... To znamená, že ty jsi se všemi těmi aktéry mluvila. Tady z toho máš jaký pocit v kauze, která vlastně eh, znamenala zlom v české politice? No to je taková mediálně výživná kauza. Padla vláda kvůli tomu, že tam hmm. hrály hmm. roli ty kabelky a podobně. Ale já nevím, jo? jako to je, když si to dneska člověk porovná, jak tehdy, jak v jakém stavu byla společnost, či, jako nemůžeme, nemůžeme od to odtrhovat jedno od druhého. Tak když si vezmeme tehdejší stav společnosti a dnešní stav společnosti, tak já si myslím, že to tehdy ještě tak hrozný nebylo. Jakože opravdu dneska se v politice dějí daleko horší věci, než, než se děli tehdy. Možná, že tam nějaké kabelky dostávala, já to nepopírám, ale zase, že by tam došlo k nějakému zločinu. K jakému došlo zločinu? Jako já nevím, k jakým došlo zločinu. No tam bylo se to... nějaké to sledování. No to... ale jako to, to všechno je tak na vodě, to je všechno tak strašně na vodě, že někdo někoho úkoluje, jeden to řekne tak, druhý to řekne onak. Jo to jsou vždycky, to je takový to tvrzení proti tvrzení a je, jako vlastně, jako co se stalo, jo, jako prostě... Dobře, já chápu, dostat se k premiérovi, spousta lidí chce, tak fakt nosí třeba kitku krásnou, nebo někdo přinese kabelku. Ta kitka je, není, že bych se chtěl dostat někam, jo? No ke mně ani není, ke mně ani není kam. Já nema, nejsem žádná vlivná osoba, abych tak maximálně mohla udělat svíčkovou. Ale ty seš vlivná. <laughs> ne, ne, Poz... ne. Takže jako já to vždycky posluzuju takhle v tom globálu, jo? Jako opravdu čím oni škodili této společnosti? Jako čím škodili? Oni neškodili té společnosti, jo? Tam, že se odehrávaly nějaké osobní věci, osobní spory, Dneska se neodehrávají, co my víme. Jako to je vždycky, že se tam něco osobního někde odehrává. Jak pohlížíš na příběh bratrů Lebánkových? No, to je. To je jak z b amerického filmu. Teď je tam další takový v tom dalším díle. Tam to je... je ten pan Buráň. Pan Buráň, ano. Tam je velmi podobný příběh, kde jsou únosy, donucení k podepsání papíru, že někdo někomu věnuje tam hotel, tady zase celou firmu. To jsou prostě věci, které bych vůbec nevěřila, že jsou možné. To si člověk myslí, že si to někdo vymýšlí. Že to je prostě nějaký opravdu špatný scénarista, který prostě napíše tenhle ten scénář a ono se to fakt děje. Jako to se může stát totiž i tobě, že najednou si někdo řekne, a ten Xaver má pěkný rádio, tak ti někam unesou, tam tě prostě budou držet, donutí tě podepsat papír, kde ale ani nebude nic napsaného ty, aby si prostě tam nezhynul, tak to podepíšeš. No a pak zjistíš, že to rádio si někomu věnoval a udělal si to rád, jak je třeba u toho pana Buráně. Tam jako píšou, že z toho měl radost, že to mohl někomu věnovat. To je neuvěřitelný, to už prostě ti hlava nebere, že takovýhle věci se vůbec berou vážně. Marie, v okamžiku, kdy vzniká takováto knížka, jako jsou zločiny beze zbraní jednička a teď nově dvojka, tak autor vždycky má vnitřní dilema, komu věřit a komu nevěřit. Protože ono je to dost šílený. Taky jsem psal dvě knížky, které vlastně vznikaly ve vězení a tu otázku jsem si kladl neustále v okamžiku, kdy to přepisuješ z toho diktafonu a tak si říkáš, no tady si říká, tady říká trošku něco, co odporuje tomu, co říkal před pěti minutama. Jak, je, jak se vyrovnáváš tady s tímto okamžikem? No já, jelikož jsem ve vězení dlouho učila, tak vím, že tam sedí samý nevinní ve vězení. Ne si, málo, kdo řekne, málo kdo řekne, že skutečně se trestného činu dopustil. Ale tady jako mnoho těch lidí už je očištěných, jako když si vezmeme třeba, tragický případ, to je pro mě fakt nejtragičnější případ dílu dvě Vlasta Parkanová. To je opravdu jako, to je člověk, kterému už se ministerstvo omluvilo, už jí byla přiznána finanční, finanční náhrada, ale Nikdo ji nevrátí těch deset let života, nikdo, nikdo jí nevrátí prostě tu zničenou důvěru, ona byla bezvadná, já jsem ji znala jako ještě poslankyně, ještě předtím, než byla ministrní, ona byla vždycky velmi střícná, příjemná, vždycky opravdu to myslela hrozně dobře, ona nikdy nechtěla, ani to není hamižná osoba, která by se chtěla obohacovat, jo? tam to bych vůbec nepodezřívala, tam je mi jasný, že fakt tom byla úplně nevině, a má zničený život, psychicky úplně zničený. A ona je to přitom strašně bezvadná, příjemná žena, která by toho ještě mnoho mohla udělat, protože je opravdu strašně ener byla. Energická, skvělá, empatická a dneska takřka nevychází z domova, protože se úplně odřízla od světa. Mm -hmm. No a teď mi to ještě jednou ale vysvětli, protože se ptá na ten pocit. Ano, já ti rozumím jestli jim to všem věřím. já když Nechtěla jim to... jsem to říct úplně takto ano, natvrdo. ale já, když jim to nevěřím, tak bych to nepsala. Fakt. Uh -huh. Já jako taky už jsem tam... Po té první knize se ozvalo strašně lidí. Opravdu jako to mě až překvapilo. Já tím, jak jsem na Facebooku, tak oni si mě vyhledali na Facebooku uh -huh. a začali mi psát, hlavně teda třeba manželky těch zavřených. Tak tam jsem jako opravdu i poznala, že ne všechno je, ne všechno je prostě tak, jak si ty manželky myslejí. Samozřejmě oni i třeba kvůli dětem, že jo, tak furt toho tatínka zavřenýho hájí a tak. Ale těch případů je strašně moc, jako to byly desítky lidí, co se na mě ozvalo, co se mi ozvali, ale zmínila jsem se tam vlastně jenom o jednom případu, tady v té dvojice, co se obrátili přímo na mě, kde teda si opravdu myslím, že ten člověk je nevinný. Ale e, jinak jako to, čo, to se nějak pozná, to se prostě nějak pozná, jako kdo lže a e, kdo prostě opravdu to prožil, jo. To, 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 ty to sám víš, podíváš se na někoho a víš. No ale mnohokrát jsem se zmílil, to musím taky k tomu dodat. Jako někdy tě ten, víš, první dojem nebo, jak to říct, asi první dojem, někdy tě to sklame. Ono to je dvousečná samozřejmě záležitost, ale většinou člověk odhadne. Co jsem si já vždycky říkal, a nevím, jestli s tím budeš souhlasit, Marie, že bych nikdy nechtěl být v pozici toho člověka, který sedí za tím pultem a soudí. Na to asi taky musí být povaha. Víš, jakože pomyslně klepneš tím kladívkem a řekneš teda tak, beru vám teď 10, 15, 20 let života za to a za to. Mohla bys to dělat? No, tak já jako u já, bych to asi mohla dělat. Já jsem dokonce chtěla původně studovat práva. Oh. Jako fakt, to byl to, jako opravdu, to, to, to jsem měla dilema, co, co, budu jako... To bychom se asi neznali, ale. Co budu studovat, no, to, to, bych, ale to bych měla hnusný život, kdybych je neznala, Co jsem šťastná. Že jo? No. No. <laughs> ale... No, tak jsem si to kolikrát, víš, takhle jako řekl, že jestli vůbec existuje na, to nějaká míra, odhad, něco, že jsem si mnohokrát říkal, oni nakonec se někdy musí rozhodnout na tvrdo, tak vinen nebo nevinen. Ale já bych to mohla dělat. Já jako fakt, já jako jednak jako to prostředí mám ráda. Mm -hmm. Jako opravdu to prostředí. Ne, že bych sama jako chodila po soudech a tak. To jsem byla asi jenom dvakrát ve svém životě jako svědek a ještě u nějaký jenom banality. Ale E, jako myslím si, že myslím si, že jako hledat tu spravedlnost je úžasná věc. A hlavně ji najít, hlavně ji najít tu spravedlnost no. a pomoc někomu, jo. To taky to taky to není jenom o tom, že ty lidi smetu ze světa, ale dá se i pomoct, kdyby soudili pořádně a pomáhali, takže jako opravdu by těch případů, těch těch, o kterých píšeme, bylo daleko míň. Co znamená Marie? to a kolektiv v tvém no, případě? Takovou, takové to případy člověk fakt nemůže psát jako sám o sobě. Opravdu k tomu musí mít ty právníky, kteří do toho vidí, protože ono jako co je psáno, to je dáno. A když už je to v knížce, tak to nemůžou být dojmy. Protože knížka přece jenom žije trochu díl než třeba noviny. Tam člověk může napsat něco, co třeba se pak ukáže, že není pravda, protože to může opravit, ale knížku neopravíš. Mm -hmm. Takže u toho jsou vždycky ti právníci, ti, kteří se těmi kauzy zabývají, kteří o tom vědí vlastně nejvíc, protože jsou s tím případem seznámený od A až do Z. Takže to je ten kolektiv, protože každý ten případ má ty advokáty, ty právníky, prostě ty lidi, kteří s těmi dotyčnými spolupracují? Za sebe musím říct, když jsem dělal ty knížky do životí a jak se vraždí v Čechách, tak nazbíráš materiál většinou na diktafon, něco si kolem toho přečteš, někde získáš třeba kopy, spisu, já nevím co všechno, a potom je takový ten brutální úkol to se sekat do nějaké do nějakého tvaru a do nějaké délky, aby, se, aby to ta knížka unesla. Najmě ve chvíli, kdy tam těch příběhů chci mít 20 nebo 10. Jo. Tak jak, je, jak ty si s tímto poradíš? No to je právě nejhorší, udělat zkratku v této situaci. Normálně to uděláš vždycky. Škrtat se dá, vždycky se dá škrtat. Ale tady opravdu v některých případech záleží na každém slově. A proto to vždycky čtou i ti právníci, kteří jako zastupují ty dotyčné, aby jsem opravdu to neskrátila o něco podstatného, protože mně to třeba přijde, že je to nepodstatná záležitost a ona je třeba klíčová. Mm -hmm. Takže kvůli tomu jako jsem ráda, že se do toho to podívají i ti druzí, ale to máš pravdu, protože nejstrašnější je jako opravdu udělat z těch sto stran třeba 10, protože většinou to má, ten rozsah do těch 15 stránek, ten jednotlivý příběh a to fakt kus života dát na těchto pár stránek, to je opravdu docela náročný a hlavně je to, je to prostě vůči těm lidem, je to vůči těm lidem jako těžký, protože je, by to, je jim by to mělo pomoct. Já to píšu hlavně kvůli tomu, aby to těm lidem pomohlo, o kterých, o kterých to je, protože to je nejhorší. Když vlastně on ten příběh, když skončí, tak oni jsou nejdřív, to mi jeden z těch dotyčných mi ukazoval, kolik vyšlo článků o tom, když byl souzený. To byly tisíce článků. A když byl očištěný, tak jeden. A ještě v docela takovým nepodstatným médiu. Takže jako to, je, to je na tom to nejhorší. Že ten člověk je vlastně očištěný a nikdo to neví, protože on třeba zrovna říkal, že má strašnou smůlu, že už se nezaměstná, on ještě nemá důchodový věk a že ho nikdo už nezaměstná, protože kamkoliv přijde, tak si to dají do vyhledávače, tam vyjde odsouzený, to obviněný, tohle, peníze ukrad a tak. A nevyleze tam v tom vyhledávači to, že byl očištěnej. Ano, Takže to ano. je to nejhorší. A proto je dobrý ta knížka, že můžou tu knížku vzít a říct, tak si to přečtěte. V tomhle to myslím, jako je to i fajn, že ta knížka vzniká a jsem ráda vlastně, ani nevím, jak jsem k tomu přišla, že oslovili zrovna mě, ale jsem ráda, že to tak no, je. je. Ještě je tam taková okolnost s řadou těch lidí, kteří mají svoje příběhy v knížce Zločiny bez zbraní 1 a 2. Jsem také mluvil a ta orientace v celém tom, protože ty příběhy většinou mají strašných odboček a spoustu začát, zat, zatáček, peripetí, všeho možného. A když s těma sedíš, tak můj pocit je, a já to vždycky tak říkám, to byla zase cesta kolem světa za 60 minut. Protože oni opakují různý jména a ten řekl to, ten řekl to a ten tam nebyl. A ten byl... Jak ty toto děláš kreslíš si nějakou mapu, nebo si děláš poznámky, nebo... No občas si, to musím, občas si to musím napsat, abych se neutopila v těch jménech, abych se nestratila v tom, protože někde tam vystupuje spousta lidí, takže si to jako i sepíšu na papírek, abych prostě věděla, kdo byl kdo abych jim dávala správný jména těm lidem, abych je nezměnila během toho, toho, psaní. Je to pravda, některé ty příběhy jsou jako hrozně zapletený a jako třeba ty solární barony, nějaký tam je takových lidí v tom. Takže jako opravdu, opravdu, tam, si, tam si to vždycky musím takhle udělat přehledně, abych, abych opravdu ty lidi správně pojmenovávala. Často, když často je to i tak, že na začátku je to hrdina a kámoš, pak to projde nějakým vývojem a na konci toho příběhu je to největší nepřítel. Padouch. Padouch a jako víš, divák nebo posluchač, čtenář možná si říká, jak to teda ve skutečnosti je a my, my máme na třikrát zamotanou hlavu. Tak zažila jsi někdy okamžik, kdy jsi dělala některý z těch příběhů do zločinu bez zbraní a že se v tom prostě zamotala. No já se ptám. Já nepředstírám, že jsem chytrá. Já se prostě na všechno zeptám. Já, tak když, dlouho, roku nemáš Ano, jas. i telefonuju a ptám se a, a, a znovu se ptám a znova si to třeba pustím, když to mám nahraný. Já se prostě ptám. Já nedělám jako, že vím všechno. Prostě se na to zeptám a v, v, jako tím najdeme tu cestu. Mm -hmm. Ještě mi řekně to s tím, tedy úzce souvisí. Ty už jsi zmínila věc, kterou já dobře vím a vím, roky a jednu připomenu, nějakou dobu, nějakou část života si strávila jako učitelka, vyučující, profesorka, nevím, jak se to tam tomu říkalo, na učilišti ve vězení, Ano. kde si vězně učila češtinu, myslím, ne? Jazyky. Jazyky. Němčinu, kdo měl zájem o ruštinu, tehdy byl docela i zájem o ruštinu, mhm a občas taky angličtinu, ale to jsem jenom zaskakovala, ale hlavně teda češtinu a literaturu. Co je nejdůležitější pro někoho, kdo jde do přímého kontaktu s těmi odsouzenými, tak čím se, na co se má připravit, proti čemu se má obrnit? No, tohle bylo střední odborné učiliště ve věznici Věřicích, kde se učili teda malíři a lakírníci. Mm -hmm. Takže už to, že ten vězeň se prostě rozhodne, že se vyučí, že si pořídí vzdělání a že získá výuční list, tak to už, to už znamená, že už je ten vězeň takový jako opravdu takový na cestě, na cestě k dobru, jak první se říká, krok, jo? jo. Takový, že udělal první krok. Takže tam opravdu nejsou takové ty tragické případy, které si třeba poznával ty, když si psal tu knížku na doživotí, teda, mm. kterou já fakt jsem zhltla úplně, to bylo strašně zajímavé. Takže to byly jiný lidi. Tyhle ty, co jsou na doživotí, ty se ani nemůžou přihlásit, protože proč by získávali učební obor, když nikdy se tím živit nebudou. Takže jako ty tam nebyly vůbec Mají v tomhle učilišti. často jiný režim v té věznici. Samozřejmě, to... ano. Takže tyhle ty opravdu už jsou takový, jako že s tím životem chtějí něco udělat. Takže já, jsem, já tam byla jediná ženská tak a byla jsem teda taky už ve věku, jsem tam, tam učila už opravdu, já jsem někdy před, před eh, pandemí to skončilo, to učiliště, to moje učení, a učila jsem tam zhruba deset let. Takže, takže už tam jsem byla, vle... dáma v nejlepších letech. Ano, dáma v nejlepších letech, takže jako už tam nehrozilo takový to harašení a podobně. Proto mě asi taky vzali, že už jsem měla te, tyhle ty léta, i když teda musím říct, že chlapci jako v tom letom někdy nemají zábrany. Ale nicméně, vycházela jsem s ní výborně. Jako to... oni samozřejmě člověka jako procvičejí, jako jak se třeba bránit, kdyby byl napadený nebo něco takového, ale to se mi nikdy nestalo. Opravdu ne. Jako ono, když člověk Sedí třeba s jedním vrahem, tak je to víc nebezpečný, když, když je z 30. Protože není prostě myslitelný, aby 30 lidí najednou tě chtělo zabít. Jo? To vždycky se tam najde nějaký, který mu se tě zželí. <laughs> Takže nikdy jsem s ním neměla žádný problém. Naopak jsem s níma výborně vycházela. Do dneška jsme v kontaktu s mnohými se stýkám, dokonce s jednou s takovou skupinkou máme takovou tradici, že mezi vánočními svátky vždycky jdeme na tatarský biftek, takže to nás zase čeká. My máme opravdu velmi hezké vztahy a o, o spoustě z nich vím. Teď jsem třeba byla na besedě v Opočně a tam mě navštívili dva mý bývalí žáci. Přišli, jeden přišel s rodinou, s dětma, druhý přišel s maminkou a s tatínkem. Jo. To je až dojemný. Ale pamatuješ si, nebo předstíráš, že víš, kdo to je. Já si je pamatuju pamatuješ. No ja. tak tři roky jsem je učila a pamatuju si je. A to jsou opravdu jako... Tak samozřejmě ne všechny si pamatuju, protože někteří jako zmizeli někde zase v dalších věznicích, ale tyhle ty, co se jako polepšili a co sekají dobrotu, tak ty si pamatuju. My totiž i s mým kolegou, s kterým jsme tam učili, tak my říkáme, že máme vl takovou vlastní charitu. My se jim snažíme pomoct, protože nejhorší je, když člověk vyjde z vězení a pustí ti třeba v pátek a ty teprve v pondělí máš jít ke kurátorovi. A co máš dělat? Pátek, sobota, neděle. Kde máš spát? Co máš jíst? To je hrozně složitý tohleto, protože to není... To není tohleto dotažený do detailu, tyhle ty výstupy těch vězňů. Teď už se to začíná trošičku lepšit, ale byl to velký problém. Tak my mnohým z nich, právě těm, co se snažili jako opravdu se svým životem něco dělat, tak jsme se jim snažili prostě najít práci, najít ubytovnu, aby prostě měli se kde vyspat. A jako pak to začalo fungovat. Jako těm, kterým bylo takto pomoženo, tak opravdu těm se to rozjelo docela dobře ten život a ty se nevrátili do vězení. Ty ještě říkáš, že si se všemi těmi odsouzenými vyšla v dobrém nebo po dobrém. Ale eh, přeci jenom, tak učila si tři roky, tak mě to nedá nezeptat se, jestli někdy to hledání cesty k těm konkrétním lidem bylo těžké. Jestli tam byl někdo, kdo tě na začátku třeba pozlobil, anebo někdo, koho, koho se prostě jednoduše bála. No byli tam někdy provokatéři samozřejmě. Jako, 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 nebála jsem se nikdy nikoho, teda musím říct. Jo? Jako, já ani nevím, jestli se vůbec něčeho bojím. Já se opravdu jako nebála jsem se žádného. Ale spíš mi, vadili, spíš mi, vadilo to, když si jako vzájemně ubližovali oni. A když tam byli jako opravdu někteří šikanovaní, tak to jsem se vždycky snažila jako nějakým způsobem s nima řešit, aby jako si uvědomili, aby se snažili vžít do pozice toho šikanovaného. To jako tohle to mi hrozně vadilo. Ale pak některé ty věci jako opravdu člověk ani jako pak jsem pochopila, že některé věci ani řešit nemám. Já si pamatuju, že tam byl jeden žák v učilišti, což byl vysokoškolsky vzdělaný pán, který byl opravdu jako ten se tam dostal taky z politických jakoby, důvodů, byl to politik, který něco jako proved, e, jenom jako nebyl to jako celostátní politik, ale jenom takový ten regionální. No a dostal se tam, byl to právník a já jsem zažila, že prostě takový 20-letý Rom mu říká, tomuhle 50-letému pánovi s titulem, mu říká, chlapče, dal bych si kávu. A on běžel a hned mu dělal kafe a já šla teda za tím 20-letým Romem a říkám mu, jako to vám není trapný, jakože že prostě tady proháníte jako člověka, který by mohl být vaším tátou. A tenhle ten pán s tím titulem mi říkal, prosím vás, nechte to bejt. Já jsem rád, že on si mě vybral jako sluhu, protože já mám aspoň pokoj o těch ostatních. Jo. To, jsou, to, jsou, to, je prostě, tam je jiný, tam jsou jiné zákonitosti, tam je jiná hierarchie. A musím říct, že v jednom, v jednom, v jednom mi to tamto prostředí imponovalo, že tam vůbec nezáleží na tom, jaké máš vzdělání, jak jsi bohatej, ale jaký seš. Mhm. A tam prostě ta, ty takové ty silné osobnosti, ty to tam válcovaly, který si dovedli ten respekt vydobít a tak. Jo. Takže to je jedno už, jak, jakým... jakým jako, světle to bylo, ta jejich silná osobnost. Ale prostě tam vždycky zvítězila ta osobnost, ten, kdo dokázal prostě si ten respekt tam vybudovat, jo, protože tam se to jinak ani nedá. A šla bys do toho znovu? A docela jo, já jsem, já jsem opravdu, já jsem opravdu tam jezdila ráda. A jako musím říct, že jsem tam prožila jako neuvěřitelné věci. Jako to bych asi v životě jinde neprožila. I takový, jak oni zkouší že o tě obalamutit, jak oni prostě se snaží podvádět. Jako ty tak sofistikovaný podvody, kdy třeba jsme psali písemku a oni si vyťukávali, jako třikrát vyťukat je tvrdý i dva Krát vyťukat je měkký a takovýhle jako věci, jo, oni si všechno, oni si to všechno tak strašně, strašně dovedli zorganizovat. A pak tam byly i dojemný případy, já jsem tam třeba měla jednoho žáka, s kterým jsem teda taky pořád v kontaktu, který byl z sedmnácti 17 dětí, oh. romská rodina. A on byl první, který získal vzdělání, a on mi vždycky dával číst dopisy, který psal doma, abych mu zkontrolovala chyby. A on tam třeba psal, a to je dojemná věta, na kterou nikdy nezapomenu, on psal svému děvčeti jako psalí uvědom si, že z vězení se vrátí jiný Vojta, než byl ten, který šel do vězení. Já přijdu jako vzdělaný středoškolák. A já jsem byla úplně dojatá. On byl první z těch sedmnácti dětí v té rodině, kterých získal vzdělání. On skutečně se tím dodneška živí. Má krásnou rodinu, teď má holčičku, která už teď půjde do školy, nebo už chodí do školy a teď má druhý dítě chlapečka, takže i má takovou jako spořádanou krásnou rodinu, jako který ty děti má rád a teď to ty fotky posílá a tak. Jako to je fakt dojemný případ. Ty jako když, a teď navíc i ty jeho sourozenci jsou na něj pišný a některý z nich on už donutil ty sourozence, aby se taky vyučili. Jo. a prostě jako to, je, to je pěkný, když, to, když to takhle dopadne. Uh, Marie, uh, tvoje zkušenosti s prostředím věznic a s tím pracovat ve vězení plus zkušenosti z těch dvou knížek zločiny beze zbraní jednička a dvojka, tak možná seš ta osoba, která zaregistrovala některé vady systému. Tak systém myslím kompletně od přípravného nějakého řízení Vyšetřování až po ten výkon trestu, tak co si myslíš ty za sebe jako člověk, který něco už s tím zažil, že by se mělo měnit anebo změnit? Tak rozhodně přístup. Jako při tom samotném vyšetřování a při tom souzení fakt ten přístup, jako zvýšit tu odpovědnost, protože skutečně dělat soudce, to je velká odpovědnost. To je jako opravdu dělat advokáta, to je velká odpovědnost. Tam jako úplatnost třeba jako nechat se podplatit, nebo to, to by vůbec nemělo připadat v úvahu, jako, jako že by někdo se nechal nějakým způsobem ovlivňovat. Jako ty soudci by měly být opravdu nestraný. Já vím, že všichni jsme jenom lidi. Jako každej, někdo je nám sympatický, někdo je nám nesympatický, ale jako, ono, ono by se na tohle mělo dbát, jako skutečně, jaký ten člověk je, který je tím soudcem jmenován. Protože tam je ještě možnost to napravit, jako nejmenovat ty lidi, jako vyžádat si i při tom jmenování těch soudců, co to je za charakter, jaký ten člověk je. Tam je prostě strašně důležitý, aby to byly, aby to byly opravdu kvalitní, kvalitní, charakterní lidé. To je jednak. Jsou takový. Jsou takový, jako fakt, jsou i opravdu charakterní. Nepochybuji lidi. o tom, jenom mám pochybnost, když to řekneš takhle krátce, kdo to posoudí a jak. No, Kdo za to ponesl? Ono, dneska je to trošičku jako záležitost jako generační. To třeba je i opravdu velký problém naší politiky, že vlastně tam jsou lidi, kteří by tam neměli by ještě být. Jako, oni se znemožňují jako v mladém věku a znemožňují se, když se podíváme i na dnešní třeba některé čelní Není představitelé našeho státu. Ano, <laughs> znemožňují se, jako že člověk, jich, až já bych je někdy i pochovala, jak je mi jich líto, jak, jak opravdu se, jak strašně se chovají. Tam je potřeba ta zkušenost. Ono, ne, ne nadarmo měli indiáni radu starších, jo, a vždycky byly prostě takový ty rady těch starších. Ono, některé věci prostě... To bylo i v Rusku, ne? Něco takového. No, uh, myslíš tý dumně, ale... Uh, to bylo všude, to bylo všude na světě, v těch dřívějších společnostech. Vždycky byl, ostatně i senát je kvůli tomuhle tomu, aby tam byli moudří lidé v určitém věku, kteří mají své životní zkušenosti. Ona ta zkušenost prostě se nedá koupit. Jo. To jako, jako můžou být třeba, třeba nejsou ani blbí ty naši dnešní mladí politici, ale prostě jsou neskušený a jsou trapný a dělají strašné věci. A když to člověk někdy i slyší, co oni vykládají, tak by, já vždycky říkám, abych je pochovala, jaký mi jich líto. Takže to je důležitý, aby asi to posoudil někdo, kdo má ty zkušenosti. Asi naplno, nebo v největší nahotě se to ukázalo u toho pana Ferryho, že tam přišel poslanec ještě nezralý Ale po všech stránkách. Jako to, co oni dokážou někteří ty naše politici říct, to je neuvěřitelné. Máš na mysli Svetr? Koho? Svetr? Ano, <laughs> přesně, teda to si úplně mi To je neuvěřitelný, jo. A nemůžeš s tím nic dělat, ale třeba to není zlá osoba, ale prostě dalí jí tam úplně bez zkušeností, ona neumí s lidma jednat, ona asi dřív mluví, než myslí a pak se takhle znemožní historicky. Ona se znemožní, ale teď si představ, že prostě by třeba prošlo 10-20 let a byl by to jiný člověk a byla by a byla by v pohodě. Jo. To je hrozně brzy teď tuhle tu funkci, když dostala. Tím mě přivádíš k otázce, teď se blíží ta prezidentská volba a jedna z těch kandidátek, to musím takto říct, neboli ta paní Nerudová. Krásná, si post, mladá a krásná. No právě si posteskla v médiích, že její zásadní nevýhoda je, že je mladá a krásná. Co si o tom zkušená žena Marie Formáčková myslí? No přesně to, co jsem teď říkala. pasuje to na to. To je prostě jako opravdu, to je k nevíře. A je to zase prostě jako to jí úplně v mých očích jí to diskvalifikuje. Já vždycky volím ženy. Já se snažím, když kandidují ženy, tak protože jsem i pracovala v ženském časopisu, tak já ty ženy vždycky jsem hrozně jako preferovala a říkala jsem si, dřív se to tak říkalo, že ženy vnesou do politiky něhu. Ale teď, jak se ukazuje ty ženy, co tam jsou, tak teda ty tam opravdu něhu nevnesly. Všechno Anna, ostatní, ale... Jenom ne něhu. To, to určitě. Rozum a něhu a rozvážnost rozhodně ne. Takže už tohle, to si nemyslím. A teda rozhodně, jako měla jsem, měla jsem svého kandidáta, jako říkala jsem si, když by kandidovala paní Vytázková, tak uh -huh. tu, že bych volila, ale ona nekandiduje. Takže tuto ženu teda rozhodně volit nebudu. Ale já si myslím, že je to další, ten případ, o kterém jsme mluvili. Možná, že za deset let by tohle už neřekla, tuhle tu hloupost. Uh -huh. Dneska to řekla, protože jak, ono taky je to těžké, oni jak mají ty lidi kolem sebe, ty rádce a ty agentury, tak oni jí určitě říkají, Ježíš Mariano, kdo by takhle krásnou nevolil, jo, když si jsou úplně všichni vedle. No tak ona tomu asi uvěřila, to je to zrcadlo, zrcadlo, pověs mi, kdo je na světě nejkrásnější. Ono se na druhou stranu říká, nebo možná platí pravidlo, že z mladého blbce vyroste starý blbec. A mnohdy i někteří zkušení, kde bych předpokládal, že jakýsi nadhled, třeba, já to asi řeknu, u té paní Němcové, která o kandidátce z jiné strany napsala, že je to Babišova štangle salámu, víš, a takovýhle jako... No to je hrozný, ano. Tak si říkám, jestli tady platí, že by za deset let... No tady už ne, tady už ne, ale to je tak stará jako já. Ale je fakt záležitost zase inteligence. Jo? Jako opravdu jako vzdělání si pořídíš, ale inteligenci ne. To hmm. si nekoupíš. No, Marie, ještě zpět k zločinu bez zbraní, speciálně k tomu druhému dílu. Kdo, říkali jsme, co je vlajková loď toho prvního a co je vlajková loď toho druhého dílu. No já nevím, ono je tam několik takových jako docela známých příběhů, jednak je to teda ten příběh Open Card, tady ta pražská velká kauza, ale pro mě je to paní Parkanová. Vlasta Parkanová, to je pro mě asi z toho ženského hlediska, to je případ, který opravdu, který mě úplně zabolel. To mě fakt bolí, protože já jsem si několikrát dělala rozhovor a byla to taková veselá, bezvadná, příjemná ženská, a takhle jí zničit, takhle jí zdepta, takhle jí podupa, takhle jí vzít radost ze života a celý rodině vlastně, protože ona vlastně nekomunikuje. Ona i říkala v jednom rozhovoru, že se jí narodila vnučka, že ona tu vnučku držela a vůbec nedokázala mít radost, že má vnučku, protože úplně jí všechno tohleto odešlo, ty pozitivní myšlenky. A to je, to je strašný, to je strašný. Jsme na tom světě opravdu na chvilku jako ty pamatuješ Helenu Růžičkou, Helena Růžičko, a to, tu jsme oba dva znali velmi důvěrně, a tam měla jednu krásnou větu, že člověk má na světě jednu jedinou povinnost, být šťastný. A jak mají být šťastný oni? Mm -hmm. Na to já jsem furt myslela, fakt, jako když jsem to psala, tak jsem si na tu Helenu každého příběhu vzpomněla, protože jak oni mají být teď šťastný? My třeba můžeme být šťastní, my jsme tohle nepotkali a my jsme šťastní, ale oni, jak, kde mají to štěstí hledat? Host Rádia Xaver. Naším hostem je Marie Formáčková, dnes speciálně kolem druhého dílu knihy Zločiny bez zbraní. Maruško, už se teď uvažuje o trojce? No já myslím, že ano. Jo. Protože zase už mě průběžně, ano, mě průběžně pořád nějaké ty případy chodí a už zase jich je několik. Jako ono opravdu, jak se říká, soudy stále pracují a vyrábějí nové zločiny bez zbraní, takže jako opravdu už, už další případy jsou já mám takový pocit, že to bude nekonečný příběh. Teda doufám, že ne, že někdy se to opravdu vylepší, že třeba ta knížka vznikne jedna za deset let, ale teď je to tempo docela rychlý. Kolik je v těch knížkách příběhů? V tomhle tom druhém dílích je sedm. No, v podstatě víc jich tam nevejde, jako aby to zase nebylo příliš, a ona je docela tlustá, ta knížka, hmm. aby to nebylo příliš tlusté. A aby taky cenově se to vyšlo do určité částky. Dneska je to vlastně. složitý i s papírem trochu. No, já se ptám na to, kdy už to bude 30 případů Marie Váčkové. <laughs> <laughs> no, tak to ještě tak, ještě dvě knížky. No, no. Takže řekněme, že na další materiálu dost. Bohužel, ano, tady se musí říct bohužel, protože to jsou opravdu další tragické osudy, které se, které se jako vyrábějí dnes a denně. Třeba zrovna teď se nějaký další zase rodí. Hmm, hmm. Každopádně ta knížka vychází v nejbližších dnech na e-shopu XTV, kdyby někdo chtěl jí mohou posluchači rádi jak saver získat zcela zdarma v uvozovkách protože když si koupí roční předplatné XTV, tak ji dostanou zdarma. Případně ve chvíli, kdy ty knížky dorazí, což bude třeba zítra, pozítří, tak bys Marie při cestě okolo mohla přijít a mohla by tak, být tak hodná a napodepisovat nějaké. To já přijdu ráda, protože sem jede metro na hlavní nádraží no, ne, no. a to je super. Jako, já to tak miluju, že tady prostě tele, televize a rozhlas jsou na hlavním nádraží, že vidět na vlaky, to je paráda. Navíc musím teda říct k těm podepsaným knížkám. Vele vtipnou věc mi o tom říkal jeden majitel antikvariátu, který říkal, podívejte, když je knížka s věnováním autora nebo s podpisem, tak je tak o 6 korun v průměru dražší. Já myslím, ne, že ne. naopak je to, že se to strhává. Ne, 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 ne. když tam je podpis, tak říkal, že v průměru, tak já nevím, Aha. jak, ale záleží asi... A to se vyplatí. To se vyplatí, <laughs> takže bys tady napodepisoval ne, nejmín za 600. No určitě, kdykoliv, ráda přijedu. Co, Marie, děláš kromě knížek zločiny bez zbraní? Co všechno teď píšeš a s čím jezdíš? protože když se dívám na tvůj Facebook, tak ty se, děvče, co nezastavíš taky? No je to teda zajímavý, že skutečně jako na stará kolena, já jezdím teď na besedy a vůbec jsem, já jsem k tomu přišla, já jsem se nikdy ani nenabízela, ale prostě se to tak nějak vyvinulo. Já nevím, to jsou, tako, to jsou, náhody. Jedna, která jsem začala, tím to úplně vlastně začalo, že já jsem napsala osm knížek se Zitou Kabátovou a Zita Kabátová se dožila takřka 100 let a jedna z těch knížek se jmenovala Můj recept na dlouhověkost. A já jsem jednou o knížce vyprávěla v jednom domě seniorů v Berouně ano. a zřejmě oni mají nějaký porady, ty ředitelé těch domů seniorů, protože pak jsem najednou začala dostávat pozvánky od těch domů seniorů, abych tam vyprávěla recept na dlouhověkost, pak jsem pak je s ním do knihoven, tam většinou zase o Heleně Růžičkové vyprávím, že s tou jsem napsala 13 knížek mhm. Mám za deset, ale tuhle se mi počítala 13. A e, pak zase, ještě jak jsem psala s těmi dalšími lidmi, tak jsem psala třeba s Pepou Dvořákem pět knížek, takže jezdím na besedy s Pepou Dvořákem, kde ho zpovídám. A pak jezdím ještě s Ivo sem na besedy, e, s Vaškem Koptou, e, s Ivankou Devátou, protože Ivanka Devátá začínala jako spisovatelka právě ve vlasti, kde jsem pracovala, ona tam psala fejetony. A my jsme jí tam vydali její první knížku – právě, že jsme vydali ty její fejetony jako knižně, takže tím ona vlastně zahájila svoji spisovatelskou kariéru, takže s tou jezdíme taky na besedy. Pro mě, Marie, já ti do toho skočím. Já jsem až nedávno, takřka před pár měsíci nebo týdny, se dozvěděl, že ta paní devátá, co s ní jezdíš, že to byla manželka pana Vinkláře. ano, verce. dvakrát si ho vzala dokonce. Dvakrát? Dvakrát si ho vzala. Ona si ho vzala dvakrát? Ano, ano, a ráda o tom vypráví. A to jde? No tak jednou se rozvedeš a pak se umíš znovu. Jo, takhle, no tak to jo. ne, že, jako jak jsi to myslel dvakrát? Second service se tomu říká jo, u Jo, jako tenisu. dvě manželství najednou. No, já jsem říkal nějak ne. omylem třeba. Ona, no. ne, ona s ním byla jako... Byla za něj i provdaná, měli syna Adámka, pak se rozvedli, protože on byl nevěrný, a pak si ho vzala znova, protože Adámek naléhal, že tatínek už bude hodný, tak si ho vzala podruhé, ale pak byl zase nevěrný, tak se zase to je, rozvedli. To je ale hezká příležitost. A ona říká, že od té doby je šťastná. Protože někdy slyším, že se ty nejrůznější partnerské dvojice berou, a e, mají jako dvakrát svatbu, jednou církevní a jednou nějakou tu. Ne, civilní. Ty, civilní jo, ty, vidíš, ty máš ty odborný výrazy. Ano, ano. Tak jsem si říkal, jestli to bylo takhle, ale oni Ne, oni byli... po, po letech, ano, oni nejdřív pár let spolu byli, pak byli pár let od, pár let od sebe a pak se zase znovu vzali a pár a let zase spolu byli. Jak ona vzpomíná na pana Vinkláře? No, ona na něj vzpomíná jako velmi vtipně, protože ona vtipná je, ale jako říkala, že uměl udělat ze všedního dne svátek, proto mm -hmm. si ho ostatně asi vzala dvakrát, že byl výborný herec, ale jako manžel jakože za moc nestál. A asi takže byl nevěrný. No. Den, ze svá, ano, že si, no to, <laughs> to jí pak udělal ke konci, pak když ji třeba pak jako trápil, že jo. No a to ta nevěra je tak jako silný element i tady u těch lidí? No tak ona říkala, že vlastně o spoustě toho nevěděla, že se to rozvěděla až posléze, když jí pak říkali, a já s ním taky něco měla a tak. Ale to spíš bylo z jeho strany, že on měl potřebu odejít. Těch životů, ať už, už skončených, nebo těch žijících, ty si prošla vlastně mnoho. Růžičková, Kabátová, Pepa Dvořák, paní devátá, různí. Koho máš nejlíp z nich takzvaně načteného? O kom víš nejvíc? No já myslím, že o Pepovi Dvořákovi, mm -hmm. protože to je opravdu něco ne, to je něco neuvěřitelného, jako já s ním na ty besedy a on má pořád nové příběhy. Většinou na těch besedách ty to sám znáš, ty lidi mají určitý příběhy, které často vypráví. Ale on ne On vždycky vypráví něco nového. Já jsem říkala, já budu teď jezdit s diktafonem a budu si to nahrávat a uděláme šestou knížku. On dokonce už vymyslel i název pro tu knížku a to, se, to si myslím, že je opravdu i v dnešní době i taková potřebná kniha, kterou musíme napsat. On teda vymyslel, že se to bude jmenovat Kámen cílu a že prostě do té korektní společnosti prostě zaspomínáme na to, jaká my jsme byli nekorektní společnost, kdysi, že jo, prostě to bylo opravdu, neřešilo se spousta věcí, které se řeší dnes. Takže jako on má on má skutečně úžasnou paměť, je neuvěřitelně vtipný a ten život ten život byl teda neuvěřitelně bohatý. Rozumím. No a jeden z lidí, toho jsme ještě nezmínili, který ti byl a je velmi blízko, je Petr Novotný. Ano, s ním jsem napsala sedm knížek. Taky několik. Ano. A já si vzpomínám, že Petr sám chtěl napsat knížku povídání s Janem Nedvědem a připravil si spousty otázek, stovky, a letěli spolu dokonce někam do Řecka a on Nedvěd mu odpovídal na diktafon a skoro každou odpověď začínal souslovím, to je špatně položená otázka a Petr měl potom vymyšlený název knížky, mělo se to jmenovat špatně položené otázky, ale on to nějak Jan Nedvěd prý v poslední fázi neodsouhlasil. Ale to je výborná, výborný název. Je to dobrý název, akorát nevím, kdo by si to koupil. Já bych si to koupila. No to jo, ale lidi chtějí slyšet, že Jan Nedvěd odpovídá nebo odkrývá svůj život takový ty plky. No. To je škoda, že to teda A nevyšlo. továrnu na Legraci s Petrem Novotným si dělala ty? Ano, ano. Nebo na zábavu, nebo tak nějak to bylo, ne? Titul. Továrna na Lekraci na Ligraci, se to jmenovalo. No. No, uh, Pracovat s Petrem mám s tím svoje zkušenosti. Bylo těžké, mnoha okamžicích, viď? No s Petrem to bylo neuvěřitelné. Petr mě naložil do auta, on vždycky jezdil s řidičem a vyrazili jsme z Prahy. A nejdřív jsme se zastavili, on tehdy měl nějaký televizní pořad v Košicí, tak jsme jeli do Košic. A on mě cestou, jakože bude vyprávět a já si budu nahrávat. Takže jsme vyrazili z Prahy, zastavili jsme se nejdřív v Havlíčkově brodě, kde on otevřel nějakou výstavu, pak jsme zajeli do Brna, kde měl jako udělali s ním v rádiu rozhovor, pak jsme dojeli do Bratislavy, kde vystoupil v televizi nějaký, pak jsme teda dojeli do, Kaš, do Košic, tam natočil ten svůj pořad, vraceli jsme se horem, kde zase v Ostravě večer udělal nějakou vernisáž Pokračovali jsme do Olomouce, kde zase byl křes nějakého uměleckého díla. No a pak jsme večer dojeli do Prahy a byla i hotová knížka. No, toto je přesně Petr. <laughs> a znáš historku o tom, jak cestoval z Číny? Ne, to nevím. No a jdou v Americe, když jsme brouzdali nebo brázdili Ameriku autem a byly takové ty dlouhé hodiny. No, on se nějak ocnul v Číně. Na Šangaji a měl tam čtyři hodiny času, než mu odletí letadlo někam a do Prahy. A on, znáš Petra, jako čtyři hodiny času to. No jasně, pro, nebude pro, sedět to, nikde. No tak se nějakým způsobem dostal z toho transitního prostoru, kdy už byl odbavený, že s tím, že se jde podívat do města, že se za dvě hodiny vrátí, ale zapomněl, co je to Šanghaj, že? Takže mu letadlo uletělo. A on měl druhý den večer, myslím, že v Kolíně nebo snad, nebo tam, myslím, že v Kolíně, natáčet ty dobroty, nebo novoty, nebo něco takového. A teď složitě potřeboval, aby to stihnul, takže sehnal letenku pouze do Atén. Z Atén, teď nevím kam, do Curychu, z Curychu do, myslím, že do Mnichova a z Mnichova do Prahy. Ale bylo to přesně tak, že přistál v té Praze, a říkal, věděl jsem, když pojede auto s majáčkem, takže stihnu to natáčení. Dokonce si nechal, myslím, že do toho, no. do těch Aten, nafaxovat scénář. Takže pořád seděl s ruličkama, víš, jak faxi. Ano, jako, ano, ano, a učil se to. Zorganizoval to nějak složitě přes, myslím, že Hana tenkrát. Takže ho takovým nějakým trošku podfukem čekala na letištní ploše sanitka. Představ si, to taky stálo spoustu peněz, jo? protože on to, tam měl kostýmy, který na ním došívala ještě paní po cestě do toho, do toho kolína, kde začínalo představení v sedm a on říkal, zhruba ve tři čtvrtě na sedm jsem přišel do šatny, všichni byli připraveni, režisér Adamec připravený, nikomu jsem neřekl, že jsem ještě den předtím byl na šangaji a uletělo mi letadlo, leta byla 19. hodina, mělo se začínat, ale první vystoupení byl nálovský. Nahlovský nikde. Takže se to oddalovalo začátek o 5 minut, o 10 minut, o 15 minut. A v 19.20 vstoupil do šatny Nahlovský a řekl kluci, nezlobte se, ale kolem kutné hory obíčka. <laughs> Přesně, tak to bylo s Petrem. Marie, děkuji ti za to, že jsi přišla do Rádia sever. Těším se na příště a pokud by to kohokoliv zajímalo, tak zločiny bez zbraní jedničku, dvojku najdete na e-shopu XTV, tam to všechno je. A pokud byste chtěli, aby byla podepsána od autorky, tedy Marie Formáčkové, tak to napište do poznámky. Já si to taky objednám, abych měla to předplatný to. <laughs> XTV. A děkuji za kitku, to je nádherná. Škoda že, škoda, že to nevidí posluchači. Dáme fotku na Facebook. Krásnější kitku jsem v životě nedostala. Už to rád slyším. Maruško, pěkný svátky ti přeju a ještě jednou všechno nejlepší k narozeninám. Tobě taky a všem posluchačům rovněž.